dámy, vážení pánové, vítám vás tady v prostorách kulturního domu Koruna. Jsme všichni velice rádi, že jste sem našli cestu. A dovolte mi, abych pozval na jeviště starostu města Hořic, pana Aleše Svobodu, aby provedl oficiální výkop. Dobrý večer. Přeji krásný večer všem příznivcům hořické kultury. Je to rok, kdy jsme se někteří z nás potkali v hořické radnici na podobné akci a už tehdy, když jsme se rozcházeli a pan Bílek nás v podstatě musel vyhnat, protože se nikomu nechtělo po poslední písničce, tak většina z nás věděla, že se ten večer podařil a že bychom chtěli, aby se opakoval. Já jsem moc rád, že se to povedlo a že se tady scházíme znovu. Já bych vám chtěl z celého srdce poblahopřát tomuto ocenění. Chtěl bych vám poděkovat za to, jaký jste, co pro hořickou kulturu děláte. A chtěl bych vám popřát hodně zdraví a abyste nám ještě do budoucna něco pěkného přinesl. A jestli můžu mít otázku, co pro vás znamenají Hořice? Tak, otázka je těžká. Odpověď ještě těžší, přátelé. Hořice jsou moje rodiště, sice není to tak dlouho, co jsem se zde narodil, takže takže těch zkušeností ještě tolik není, ale přesto Hořice, víte co, já je mám rád strašně. A to je, abych to nerozváděl zbytečně, nedokážu si představit, že bych žil někde jinde. Pouštní siroty a museli jsme na poslední chvíli zvolit záložní řešení. Já bych chtěla u té příležitosti zmínit to, že sbor Bona Vita letos oslaví 25 let svého vzniku, spolkoví kolegové. Tak jsme se tu opět sešli po roce v té nejlepší společnosti. Uspořádání tohoto večera znamenalo pro organizátory určitě spoustu práce a úsilí a tak je na místě velké poděkování od Bona Vity všem, kteří se o to zasloužili. Vedení města Hořice, panu Aleši Svobodovi a Ivanu Doleželovi, vedení domu Koruna, panu Tiboru Gálovi, a též paní Olcišce Tomíčkové. To je něco lepšího, to je dnešní rovačku se zvědět.
Vítáme. Kněže, že se ale paříme, co? Hic. Bába. Aj mi také. Ten pot, co je pot, vyrazí ten pot, co je nad. A ten pot, co je bez pot, vyrazí ten pot, co je nad. Kdy otevřít? Hned. Šel jsi otevřít? Ne. Kdo je tam? Jasný kněže, otevří bránu chrámu Jovišova. Kdo je to? Ale ten deputátník, co mu utekla žena s nadlesním? Chudý, viď, deputát. Dřív bývaly i hromadné pohřby a dřív bývaly i infekce. On za ní chodí, on jí hlídá jak pejsek. On je do ní zamilovaný. No. Jak jen my si pomůžeme k prachu? Aby to stálo za to. No a aby nás za to nezapírat. A to by nerad. Já vím, já si to dobrý brat. Thank you.
oči. Jsem se zahrál takovou hru. Zavřeme všichni oči. Zavřeme, zavřeme oči. Vrátíme se o několik let, někteří o několik let, o několik desítek let zpátky. Když jsme s maminkama a s babičkama chodili tam nahoru, na loku letěla. Až teď otevřeme oči. No to je paráda. Soubete to hrát jako ředitelka kulturního domu Hořice? Hanička, no to je hospodínka. Koupí si jedničku, dovolací oběd. A jaký oběd to jdou na hůru? Hanička, proč se přede mnou stále schovává? Zase si plakala, vy? Ale to ti není nic platné, děvenko. Vodníku, pust mě prosím tě na ten spolkový večer. Nepustím, ne. Maminku si neposlouchala. Tak musíš poslouchat mě, mužička zelenýho. Vidíš. A svoje, a už mě pust na ten večer. Já chci vidět toho doktora. Ne. Pojď, chodíme. Tyto jsou perličky i jako pro královnu. Tak jak ti večer? A nedívej se stále nahoru. Podívej, nikdo ti tam nepomůže. Marně ta hadica ty pro vás chce. Podívej, sám jsem je na paře svázná. Nikam se děvče nedostaneš. A to já bych chtěla. Hej, vy tam nahoře, koukejte mě pomoct. Vytáhněte mě ven. Nedám, já vám Haničku nedám, ale já vám nikam, budeme zpívat žabičky přehodinky a hrstičky zpívejte, teď. Žabičky dost? No vidíš, co pak ochotníci, jen se na to podívej. Budinky, rybičky, není tady krásně? Ne, není, je tady zima a těch půlců a žabiček, těch všech se bojím. A ty rasy, těch klepe tam mě nahání hrůzu. Sama s tím vina, kdybys poslouchala maminku, nebyla bys tady. Prosím tě, pust mě na ten večer. Jak vy tam nahoře, slyšíte mě? Neslyšet, ty jsi pod vodou, ale tak nikdy já... Nikdy nechce pomoct. Nepomůžou, protože já nedám. To se ti to lekla, ty žábu jedna. Mně si se lekla, Hanku, já krasavice nejhezčí. A nevykluj na mě ty svoje oči. Ty jedna ukrutnice. Zase přišla hlídat, veď. Odej! Ty chceš utíct? Nechci. Ale chceš! Dám já samou! Hanko! Krásně to Hanička připadá. Ta si s tím dala ale práce. Chtěla udělat radost všem, až mu to odnesu. Ale nevím, jestli to bude nějaká radost. To zas bude nasíkání a pláče. Budou...
Tak dovím se konečně, kdo tam je.
Pomožte ubohým ženám. Ručky své vztahujeme k vám. Thank you.
Dalibor v Hořicích. My jsme pro vás připravili kratičký program a začali jsme s skladbičkou Růžová krinolina. Na programu máte napsáno, že ji bude zpívat možná zpěvačka. Musí se omluvit. Naše zpěvandule ochořela a nebude tady dneska přítomná. Ona teda je zdravá, akorát hlasivky má nemocný. Tak prostě. Aha, Románkou Kostilanovou. Takže to bude Peťa zpívat sám, dvoj vlastně. A jmenuje se to, co má být. Kdo jste Španěl, španělštinou, poznamenské Sará. Sará, co má být, má být. Co má být, má být. Tak, jedeme na to. Valčí. Pozor. Thank you.
Přátelé, neodcházejte. Ještě tu máme zajímavé věci, budou následovat. Já to nechci rozrazovat. Ani naznačovat. Budeme pokračovat dál, přátelé, a ještě víte, co k tomu ocenění, já se v tom nevím. Tak samozřejmě je tady pár lidí a ještě prostě, kteří mohli to ocenit dostat nebo obdržet taky. A stejnou měrou, ne-li větší než já, a doufám, že zůstaneme u té tradice, pane starosto, ale jméno Vangelis zná rok 1492, znáte, Sonar el sitar
Thank you.